Takže vážení kolegové, vážené dámy, vážení pánové, vážení studenti, vážení absolventi Vysoké školy ekonomické, jsem velice ráda, že mohu na půdě Vysoké školy ekonomické v Praze přivítat ministra zahraničních věcí, pana docenta Zaorálka. Pan Lubomír Zaorálek dneska nám udělá takovou prezentaci na úvod stručnou o zahraniční politice a pak jsme si vymysleli takový netradiční formát diskuze, kterou povede pan docent Hnát. Pan docent Hnát je proděkanem Fakulty mezinárodních vztahů, je proděkanem pro pedagogiku, jak většina z vás ví. Vítám tady také pana děkana Millera, který je hlavním organizátorem spolu se studentskou organizací Junior Diplomatic Achievement, která patří k těm velice aktivním studentským organizacím na Vysoké škole ekonomické v Praze. Protože budeme také slavní a pan ministr bude mít přímý vstup do událostí na ČT1, tak musíme se přesně držet tedy nějakého časového harmonogramu a proto bych mu hned předala slovo a poprosila bych ho o úvod. Děkuju. Teď mám ty mikrofony dva, ale... Jste boháč. Děkuju. Já vám přeju příjemný odpoledne nebo večer. Já s dovolením bych se postavil tady trochu, zdravím, trochu blíž. Já se cítím trochu lépe, když budu tady kousek blíže. Já jsem rád, že tady jste, že vás tady tolik, protože do posledního ročníku Diplomatické akademie z 11 uchazečů 8 jsou absolventi této Vysoké školy ekonomické. A dokonce můj náměstek Martin Tlapa, tuším, také je absolventem této školy. Tak je to evidentní, že tato škola je poměrně významným dodavatelem do české diplomacie. A to, že jste přišli, je pro mě příjemná příležitost se seznámit s těmi, kteří, doufám, budou i do budoucna živit řady českých diplomatů a těch, kteří se budou věnovat třeba ekonomické diplomacii. Takže jak bych to nazval? Vy jste vlastně možná zdroj toho, z čeho by do budoucna Česká republika měla budovat ty, kteří by pomáhali být silní, také ekonomicky a také možná, věřím, také politicky v Evropě. Takže to je důvod, proč jsem velmi rád přijal pozvání. Já, paní rektor, se děkuju za to milé uvedení. A já bych si dovolil, mikrofon vidím, funguje, tak já bych si dovolil říct jenom něco na úvod, co by snad vás trochu zaujalo. Je vás poměrně hodně, teda, jo, takže je to, není to lehké, ale přesto se pokusím, aby to bylo zajímavé pro takovou inspiraci, pro debatu o zahraniční politice. Zahraniční politice České republiky, tedy ne zas tak příliš velké země, v situaci, kdy máme kolem svět, který je možná bouřlivější, než jsme si ještě před pár lety dovedli představit. A já bych možná takovou věc zmínil na úvod. Co Česká republika v tomto světě? Myslím si, že bych jenom možná připomněl, odkud se tady Česká republika vzala a jak to s její zahraniční politikou v posledních 100 letech bylo. Je třeba si uvědomit, že česká zahraniční politika vlastně neměla možnost existovat po ta léta jako skutečně suverénní zahraniční politika, protože naše země, přátelé, za těch posledních 100 let sloužila převážně jako kordon sanitér nebo nárazníkové pásmo. Po roce 1918 Československo vlastně vzniklo proto, protože pro Francii, když to zjednoduším, to bylo nárazníkové pásmo budované těchto malých států uprostřed Evropy proti Německu. Nicméně Francie byla po první válce tak zničená a devastovaná, že de facto neměla sílu tady tento úmysl skutečně zrealizovat. A ten kordon sanitaire se vlastně při nástupu Německa vůbec neuskutečnil. Francie neměla na toto držet, opravdu se o to starat. Takže ta naše první role kordon sanitaire nebyla k ničemu. A pak přišla druhá etapa po roce 1948 a naše země se stala také nárazníkovým pásmem, tentokrát ovšem s opačným znaménkem. Teď jsme byli kordon sanitér pro Sovětský svaz a k tomu řeknu takový, já jsem v tom hlubokém socialismu, pamatuju si v 80. letech, jsem byl na štábním cvičení jako absolvent zhruba,
No ano, absolvent nebo ještě na vysoké škole, podobně vlastně ve vašem věku, tak jsme byli jako ti absolventi, kteří se připravovali na vojenskou službu na štábním cvičení v Brně, v tom rohlíku v Brně, kde byli ti generálové, kteří se sjeli i odinut, Varšavské smlouvy. Já si pamatuju ty makety, na kterých se plánoval ten útok někam na ten západní imperialismus a i z toho, my jsme tam byli takový poskoci, ale dobře si pamatuju, že z těch maket plynulo poměrně jasně, že Česká republika je potrava pro děla. My jsme prostě byli určeni, my jsme byli ten, když tak první sled, který by zaútočil na Německo, na Bundeswehr a byli jsme v podstatě určeni, jednak jsme byli ti, kteří měli by první padnout a zároveň to Československo v případě atomových zbraní, se kterými se počítalo v těchto cvičeních, by bylo ta obětovaná, zrovna ta obětovaná země. Takže tohle období, které trvalo 40 let, jsme byli doslova teda skutečně ten cordon sanitaire určený de facto pro takové to pásmo, které si Sovětský svaz budoval a které bylo určeno k obraně, k útoku, ale především ten, který by lidově řečeno zařval jako první. Tohle je česká politika 20. století. De facto tohle byla role, kterou jsme hráli. Takže vlastně v roce 1989 se před náma otevřela nová situace, změněná. To zjednoduším. Ten cordon sanitaire dnes vypadá, že se posunul kousek víc na východ. A Česká republika se vymanila z toho, v čem strávila vlastně těch posledních 100 let. Česká republika dnes není, dle mého názoru, ten, který by byl v té pozici, o kterou se bojuje, v té strategické pozici, o kterou se bojuje, protože to je místo, které může poskytnout výhodu nebo možnost určité obrany a podobně. V tom je ta situace pro nás dnes jiná a v tom se otevírá prostor pro zahraniční politiku státu, který už tedy je určený k něčemu jinému než ke zničení v případě války a konfliktu. V tom si teda myslím, že ta naše situace je, řekl bych, výrazně lepší a svobodnější a skutečně dává prostor k tomu, abychom o zahraniční politice přemýšleli jako ti, kteří mají zem, kde se mohou rozhodovat, co si s ní počnou. Tady pravděpodobně v průběhu dneška se to asi ještě vrátí v těch tématech, o kterých tady budeme mluvit, ale já se domnívám, že to základní, na čem by bylo dobré se tady zhodnout, ale co bohužel ani v českém parlamentu dnes ještě jasné není, protože nedávno jsem byl pozvaný na debatu pořádanou jednou opoziční parlamentní stranou, kde jsem zjistil, že v tom zdaleka ve shodě nejsme, je otázka, jakou roli by Česko mělo dnes v současné Evropě hrát. Já vám řeknu tedy svůj názor. Já si myslím, že tak jako se v posledních letech jsme se intenzivně věnovali těm otázkám ekonomickým, díky krizi ekonomické, která vypukla zhruba toho roku 2008, nebo finanční, ekonomické, finanční pak ekonomické, tak si myslím, že v této chvíli je zajímavé, že ta pozornost se přesouvá ke krizi politické, vyvolané tím, co se stalo na Ukrajině. My jsme byli teda, opakují, léta zaměstnáni tím, že se řešila vážná světová ekonomická a finanční krize, která se tady objevila pro mnohé a pro většinu asi docela nečekaně, a pro Evropu se stala zásadní výzvou. Naplnilo se to, co Jacques Delors, jeden z těch konstruktérů té současné podoby Evropy, co Jacques Delors mnohokrát marně opakoval. On říkal, že Evropské unii, tomu projektu Evropské společné měny chybí hospodářská strategie. Chybí nástroje, co dělat v případě krize. Já to říkám celkem zasvěceně, protože strávil čas v Paříži i tady a slyšel jsem to od něho mnohokrát. On byl přesvědčený, že to je obrovská chyba, že například, když se dělala nová ústavní smlouva, že se tohle nestalo součástí tohoto projektu. Protože už tehdy, dříve než ta krize přišla, říkal, je to jako kdybychom měli postavený barák a neměli tam střechu. Jako kdybychom nepočítali s tím, že může přijít bouře. A když ta bouře přijde, tak zjistíme, to může ten barák rozmetat, protože na to nejsme připraveni, nemáme nástroje, jak tu bouři zvládnout. A tohle podle mě byl ten problém, se kterým byla Evropa konfrontována. A teď vlastně, já neříkám, že jsme z toho venku, ale nechci to teď, ale přesto si myslím, že nějaké nástroje vznikly a hrabeme se z toho a je to, co by mohlo být předmětem samostatné debaty. Já bych chtěl mluvit spíš o tom, že po této ekonomické krizi vlastně přišla krize zahraničně politická. A tlak na to, jestli Evropa je schopna
předvést něco jako určitou samostatnou zahraničně politickou pozici. To znamená, že je schopna mít jednotnou zahraniční a bezpečnostní politiku. Poradit si s těmi krizemi, které máme jak na jihu, takzvaný Islámský stát, nebo na východě, a to je samozřejmě Ukrajina, východní Ukrajina a Rusko, poradit si s nimi vyžaduje společný postup. A já se domnívám, že tohle je k té ekonomické výzvě, jakoby druhá výzva, která do toho přichází, že Evropa musí být schopna předvést, že i na to je schopna reagovat. A bohužel, ani na to není 100% připravena. Protože tady se také nepočítalo s tím, že se může stát něco, co bylo také nepředstavitelné. Chápete, jako bylo možná pro některé nepředstavitelné, že může dojít k takové krizi ekonomické, jako jsme byli svědky, tak bylo podobně nepředstavitelné, že se může stát, že stát jako Rusko provede anexi Krymu a poruší pravidla a principy, které se zdály, že jsou všeobecně sdílené. A nemyslete si, že je to něco epizodického. Neříkám, že se podobné věci nestaly v těch posledních 50 letech, ale já, když jsem byl na posledním valném shromáždění OSN, tak na mě udělal velký dojem pan Kim Moon, současný generální tajemník Organizace spojených národů, který připravoval to valné shromáždění v září, a já jsem zjistil, když jsem s ním mluvil, že on opravdu se cítí obrovské ohrožení smyslu té instituce, v jejímž čele stojí. On opravdu měl obavy o to, jak celé to valné shromáždění dopadne, protože jako kdyby si uvědomoval, že jestliže se přestanou respektovat tak základní vědi jako hranice státu, tak vlastně celá ta instituce je otazník nad smyslem její existence. Chápete, všechny tyto instituce mají smysl, pokud se dodržují ty pravidla, kvůli kterým vznikly. A snad není těžké přijmout, že respektování hranic státu je úplně jeden z fundamentálních principů mezinárodní politiky. Jestli tohle nebude platit, tak neplatí nic. Protože mezinárodní politika vznikla právě kvůli tomu, aby se respektovaly hranice. Jestliže se to neděje, tak k čemu jsou všechny tyhle mezinárodní... K čemu potom je ten generální tajemník OSN? A na mě udělalo dojem, jako kdyby jsem pochopil, že on si tohle uvědomuje s určitou dramatičností. Že v sázce je smysl celé té práce, kterou dělá několik let. A jestli se ukáže, že nejsme schopni si s tím nic počít, tak je to zpochybnění toho architektury, která měla garantovat ten řád, který tady měl pro ostatní země platit. Proto říkám, ta výzva je nesmírně vážná. A samozřejmě to je teda výzva, před kterou si také Evropa, Evropská unie, státy Evropy neuměli ani představit, že by před tak vážnou výzvou mohli stát. Nyní pomoci tomu, aby jsme respektovali ta pravidla, aby se ti, kteří je porušovali, vrátili k nějakému jednacímu stolu. Já si myslím, že tohle bude další velké téma. Jako bylo velkým tématem, a víte dobře, že o tom bylo napsáno obrovské množství knih v poslední době o té ekonomické a finanční krizi, tak si myslím, další velké téma je ta zahraničně politická krize, která vlastně také zpochybňuje pravidla a principy, o kterých jsme si mysleli, že jsou dané, že jsme přece už v pokrokovém světě, že si všichni uvědomujeme, že tohle jsou věci, které se nemohou porušovat a které se musí respektovat. Bohužel, milí, žijeme ve světě, který je otevřený. Možná to je také součást té svobody, tedy které se těšíme, že ani budoucnost není napsaná a není jistá. Já samozřejmě nechci vůbec strašit, to asi nemá valného smyslu, ani v diplomacii, ale myslím si, že je dobré si uvědomit tu otevřenost toho světa, před kterým stojíme. My nevíme, jaký směr to vezme. My jsme, přátelé, v současné době svědky toho, že se před našima očima rozpadají státy, které tady léta existovaly. A my jsme si mysleli, že stát je útvar, který je všeobecně respektovaný. My jsme si mysleli, že stát je útvar, který přichází ze staletí a je to poměrně stabilní struktura, která, když se vytvoří, tak pracuje pro svou reprodukci a posiluje se. No, já bych vám mohl dneska vyjmenovat tady sérii států, které se nám rozpadají před očima. A já se obávám, že Sýrie nebude existovat v těch hranicích, ve kterých jsme ji znali. Já se obávám, že Irák nebude existovat možná vůbec už v těch hranicích, ve kterých jsme ho znali. Já se obávám, že celá řada dalších zemí, které nebudou existovat v těch hranicích, na které my jsme si zvykli. Protože se the times they are changing, jak říká Bob Dylan, jako a vypadá, že to platí doslova i v zahraniční politice. A já úplně nevím,
Proč? Kdybyste se mě zeptali, čím to je, že se to takto dostalo do pohybu od Senegalu po Somálsko a pak dál přes Střední východ až po Asii. Nejsem akademik, já vám mohu popsat tu situaci, ale odpověď na to, proč se to stalo, úplně nemám. Připadá mi, že co jenom mohu naznačit, že co si myslím, že, a ještě předtím řeknu, všimněte si, ještě do nedávna se říkalo, že Tunis je úspěšný příklad arabské revoluce. Jako my, kteří to sledujeme, tak jsme věděli, že to je křehký úspěch. Nesmírně křehký. Já ani nemyslím, že dneska se stalo zase něco, co mění zásadně situaci v Tunisu. To může být jenom jeden exces. A jenom je to příklad toho, jak i to, co nám připadá jisté, tak se přes noc, přátelé, může stát nejisté. A udržet určitou stabilitu politickou v Tunisu je těžší než, často než myslí ti, kteří říkají, že Tunis je dobrým příkladem arabského jara. Víme, že ani to není tak úplně jasné do budoucna. Ale k té otázce, čím to je? Jenom to, co si dovedu představit, co může zatím být, těch příčin bude víc. A pravděpodobně u těch jednotlivých případů státu, v případě Nigérie je pravda, že od roku 1914 měla Nigérie 15 milionů obyvatel, dnes jich má 180 milionů. Tenhle nárůst obyvatelstva v relativně krátké době, to klade obrovské nároky na struktury státu, třeba. Já si myslím, že velkou roli hraje ta nová podoba světa. Ten mediální svět, ve kterém žijete ve společnosti, která už není schopna tak spočívat sama v sobě, jak to bylo v minulosti, protože do té společnosti vnikají informace pomocí těch nových technologií, takže vlastně část té společnosti najednou začne být nespokojená, nepřijímá prostě ten, a to se stalo v Egyptě, v celé řadě dalších zemí. Ale přitom se ukázalo, když došlo k tomu odmítnutí toho režimu, že vlastně v té společnosti nebyla síla, jak ustavit nějaký režim nový. A že ta společnost se propadla do, nemluvím zrovna o Egyptu, ale tam, řekněme, je to otevřené, i když velmi složité. Ale ukázalo se, že jako kdyby nejsou schopny to znovu poskládat, ty státy. A najednou přibývá těch států, které jsou takto rozbité a neexistuje jednoduchá síla, která by do toho vstoupila, udělala pořádek. Nemyslím si, že by nějaká křížová výprava organizovaná tady z Evropy byla schopna v tomhle něco moc změnit. Třeba proto, protože se ví, že po roce 2003, po té invazi do Iráku, když se dělala bilance těch sebevražedných útoků, tak to vychází, že zhruba asi 70% jich bylo způsobeno tím, že ti autoři byli pohoršeni ani ne tak nábožensky, ale tím, že cizí země vnikla na jejich území. To znamená, ta intervence někoho, kdo přichází a ještě nejhůř ze západu a ještě od té demonických Spojených států amerických, to byl důvod vlastně k tomu odpalování se lidí z velké většiny. Chápete? To znamená ten fakt, že někdo přijde, jako to bývalo za středověku, ale za středověku to bylo tak, když někam přitáhl Gaius Julius Caesar nebo podobný, tak tam ustavil protektora a poměrně drsnými, tvrdými metodami tam prostě udržoval pořádek. To je něco, co my dneska nemůžeme udělat. Takže tenhle středověk a středověké metody vrátit nemůžeme a ukazuje se, že nemáme jak vlastně tyhle rozpadající se státy před tím rozpadem chránit. Já jsem teď v pondělí absolvoval v Bruselu velikou debatu na to téma, na téma Libie. A to byl typický vzorek toho problému. Protože na jedné straně se říká, že musíme něco dělat, postavit tu CSDP mission, jak se tomu říká security, jako to znamená postavit misi, která by se pokusila pomoci tu situaci řešit. A na druhé straně, když si představíte, kdyby taková evropská mise do té Libie přišla, tak bude mít veliký problém, s kým tam ale bude spolupracovat. Kdo tam bude partnerem? S kým tam budeme teda dělat ten pořádek? A zjistíte, že ho nenajdeme. Že tam proti sobě stojí nejenom ty dvě hlavní skupiny v Tobruku a v Tripoli, ale že ta situace je ještě daleko pestřejší. A vy tak dost dobře ani nemáte, ke komu se vlastně přesně přidat, protože hodnotit to, kdo je horší nebo lepší, na to můžete být docela rozmanité názory. Takže vy tam můžete přijít do této země rozbité, ale vy, kdybyste měl i co za sebou, tak nevíte, co si s tou zemí počít. Protože vy nejste schopen v ní vytvořit kvalitní politickou vládu, inkluzivní, která je schopná tu zem stabilizovat. Nebo Irák. Já docela věřím tomu současnému premiérovi Abadimu, kterým jsem se měl možnost v Bagdádu setkat nedávno. Myslím si, že to je velice slušný chlapík a že to myslí dobře, když to zjednoduším. Ale je veliký problém, jestli najde sílu
a spojence pro to, aby skutečně ten Irák dokázal sjednotit. Protože tam je příliš mnoho sil, které se tomu vzpírají. Protože vy sice můžete hlásat to smíření šítu a sunitu, ale v té armádě, kterou teď Irák postavil, třeba když se teďka bojuje v Tikrítu, tak tam se ukazuje celý problém té věci. Protože i když má armáda desetinásobnou převahu nad tím takzvaným Islámským státem, tak má obrovský problém tu akci úspěšně dokončit, protože je zmítána vnitřními rozpory. Protože sice formálně tam mají stát vedle sebe sunité a šíté, ale vlastně se, abych tak lidově řekl, žerou dále i v té armádě samotné. A ta armáda irácká by neudělala nic, kdyby tam nebyly šíitské milice a kdyby tam nebyly Kurdové. Ale to samotná přítomnost těch šíitských milicí vlastně v něčem to rozkládá, protože ty šíitské milice stále jsou velice militantní vůči sunitům a dělají věci, díky kterým se ti sunité opět stavějí proti nim. Všimněte se ten zajímavý moment. To je podobné jako na Ukrajině. Na Ukrajině máme pravidelnou armádu ukrajinskou, jakž takž, a vedle ní máme dobrovolnické prapory. A jako jsem mluvil o těch milicích šíitských, tak tam máme dobrovolnické prapory. Všimněte si, že stát není schopen sám postavit armádu. To, co možná před 2000 lety se některým docela dařilo, to se tady nedaří. Je to vystužované dobrovolnickými prapory, tam různými typy tedy milicí, a to teprve dává dohromady armády, které jsou poměrně velmi nesoudržné, které je dokonce problém řídit z jednoho místa. To je také rozpad toho státu, chápete? Tady vidíte příklad toho rozpadu státu. Jedna ze základních funkcí státu je bezpečnost obyvatel, uhájení hranic. A tady vidíte, že ta současná státní struktura má problém postavit armádu, která by byla řízena z jednoho místa a která by spolehlivě tedy spojovala společnost z hlediska toho společného zájmu, za který bojuje. To je jakoby rozpad státu v praxi. A my i Evropané, kdybychom tedy dokázali postavit něco, ať už by to byla mise nebo nějaké jednotky, tak vlastně nemáme dost dobře se ke komu správně přidat. A vypadá to, že kdybychom se do toho pustili, tak bychom mohli velice se zlou potázat. Protože bychom dopadli tak, jak už jsme dopadli v Iráku, tak jak už jsme dopadli v Líbii. Protože do Líbie, pokud si vzpomínáte, už se jednou vtrhlo Britové a Francouzi. A dneska to vypadá, ta situace je prostě strašnou bilancí toho pokusu. Takže se ukazuje, že čistě vojenské prostředky nejsou schopny přinést politickou stabilitu, když v té zemi nemáte politickou třídu, která by byla schopna tu zem spravovat slušně, inkluzivně v ní vládnout a oslovit většinu představitelů té země. A vzhledem k tomu, že v těch zemích jsou rozmanité kmenové, náboženské proudy, tak se to ukazuje být téměř nemožné. Žádná z těch zemí nevykazuje snadné řešení nebo neukazuje cestu ke snadnému řešení. Dokonce to spíš vypadá, že se budeme muset naučit v tom novém světě žít. A dokonce se ukazuje, že budeme muset v něčem asi měnit i své zvyky a svůj způsob chápání. Protože tady připadá mi, že v naší zemi, když si vezmu, co já řeším, tak ještě zdaleka není vědomí toho, jak nebezpečné je cestovat do některých zemí. A já marně oslovuju české občany, aby nám sdělovali, kam jedou a proč, protože tady si zřejmě většina lidí myslí, že to je všechno jenom turistika nebo dobrodružství, ale v tom světě kolem nás a dokonce i nedaleko kolem nás je daleko snadnější se dostat do problémů, se kterými si pak naši občané neví rady. Tohle není nějaké povinné okýnko, tohle je prostě realita. Tady se může stát, že cestování ven do řady zemí bude zítra daleko nebezpečnější a obtížnější, než bylo dříve. Ten svět se opravdu mění způsobem, který nejsme schopni domyslet. On možná bude fungovat trochu jinak, než jsme si představovali. A já, stejně jako je pro ekonomy podle mě třeba těžké odhadnout procesy, tak vám říkám, že stejně obtížné je odhadnout ty procesy v oblasti zahraniční politiky. Jisté je teda, že věci jsou jiné, než se nám léta zdály, a jisté je, že jsme nebyli na ty změny připraveni. To se dá ukázat poměrně snadno. Takže je to obrovská výzva pro školy, pro vysoké školy. Já vím, co myslíte. Já vám to vidím na oči. Já jenom naznačuju. Ano. To byl pouze úvod. Já děkuju, že jsem teď byl. Já, pane ministře, moc děkuji za ten úvod, ale vy jste vlastně zvedl tolik otázek a vlastně původní myšlenkou tohoto setkání, kterou Junior Diplomat Initiative vymyslela, je, že budeme hlavně...
Tudíž já nyní zahájím druhou část této akce. Díky Junior Diplomat Initiative máme vlastně oba k dispozici takový materiál, který mapuje to, jakým způsobem zahraniční politika České republiky obstála v té nejisté době, kterou jste právě popsal. Já jsem z nich vybral tři věci, které právě na půdě Vysoké školy ekonomické budou mít asi nejlepší odezvu. Tu bezpečnostní situaci vy jste hodně už zhodnotil, tudíž bych to viděl na pár otázek v této věci, zřejmě pravděpodobně z publika. Potom bychom se zabývali postavením České republiky v Evropské unii, což se v tom svém úvodním slovu také vlastně naznačil. To znamená, jakým způsobem my k té stavbě Evropského domu přispíváme jako Česká republika. A poslední téma, které je tady na Vysoké škole ekonomické velmi oblíbené, váš náměstek Martin Tlapa ho tady často propaguje, je ekonomická diplomacie. Takže pokud by vám tento formát vyhovoval, já bych si nejdříve dovolil pár otázek sám, poté bychom teda požádali studenty v publiku. Vždycky prosím, abyste kladli otázky pouze k tomu bloku, kterému se právě věnujeme, pokud nám zbyde čas na konci, protože pan ministr má další mediální závazky, tak bychom mohli otevřít i nějakou všeobecnou diskuzi. Co se týče té bezpečnostní situace, já si tady dovolím jen jednu otázku pro krátkost. Jak, pane ministře, myslíte, že česká zahraniční politika v roce 2014 v tom nejistém světě obstála? Jaká je vlastně naše role? To jsem zrovna dnes poslouchal vystoupení pana Tuska a Junckera v Bruselu, protože tam začíná Evropská rada a snad to teda mohu říci, v tom obou vystoupeních zaznělo na adresu České republiky, že děláme doslova srozumitelnou, dobrou evropskou politiku. Takže já to tady zopakuju, protože mi to připadá, že je to pro nás taková za ten rok vlastně oficiálně takhle veřejně učiněné hodnocení z úst předsedy Evropské komise a zároveň předsedy Evropské rady, kteří se na tom shodli, tak z toho soudím, že to na tom něco být může, protože jsem to slyšel od některých svých kolegů, ministrů, kteří mi něco podobného také sdělili v poslední době, že česká politika je dnes pro ně poměrně srozumitelná v tom, oč usiluje. A to, že to dneska zaznělo veřejně, tedy v příležitosti Evropské rady, tak mně připadá, že je to potvrzení toho, co mě v minulých letech vždy připadalo nešťastné. Já jsem četl na první straně New York Times titulek, který se jmenoval Dubious Czechs, tedy dubiozní Češi. A to mi připadalo, že kdybych měl možnost tohle změnit, jako a, tak se to byla vlastně jedna z věcí, kterou jsem si říkal, že je třeba s ní začít. Úplně jednoduchá věc, aby vám bylo rozumět. Aby bylo zřejmé, proč něco říkáte, abychom byli schopni to u toho společného evropského stolu vysvětlovat. Takže to je vlastně také ten důvod, proč tam se člověk účastní těch debat, a snaží se vysvětlovat pozice, protože mně se zdá, že v těch posledních letech jsme se doslova stali nesrozumitelnými. Jsme prostě dělali věci, které se ani nechápalo, co jimi vlastně sledujeme. A protože člověk se může dokonce ocitnout v kolizi a může být kritický, ale je důležité, aby to dávalo nějaký smysl, aby to mělo určitou logiku a aby si někdo zvykal, že tohle je mentalita, způsob, chování, myšlení toho dotyčného státu. A mně to připadá, že to se snad podařilo za ten rok změnit, pokud máme tyto doklady. A pak si myslím, že to, co je dnes, ono to souvisí s tím, co jsem říkal. Ten rok 2014 vlastně byl takový rok velkých událostí a překvapení v tom, že se v něm vlastně objevilo něco, co narostlo tak rychle, jak asi ani v zahraniční politice nebylo zvykem. Já si pamatuju, že když se připravoval poslední summit NATO, tak ty hlavní témata toho summitu byla do posledních týdne úplně jiná, než bylo to, co se na tom summitu odehrálo. Tam se vlastně měla řešit především otázka Ukrajiny a Ruska a u toho hlavního, v ta hlavní večeře těch hlav států, když jsem bych si tu debatu přehrál, tak spolehlivě 70% se věnovalo takzvanému islámskému státu. A ten fenomén se vytvořil doslova v průběhu týdnu. To je něco nebývalého. Že prostě si ta situace vynutila vlastně změnu toho, o čem se vedla hlavní debata. A nebo taková věc, jako byly pojmy jako hybridní válka a to, co se objevilo na Ukrajině a to, co jsem tady už řekl, vlastně najednou situace, kdy stát, který je stálým členem Rady bezpečnosti, který je úplně na špici té bezpečnostní architektury světa,
najednou vrcholný představitel toho státu řekne třeba větu, že mu současná podoba světového řádu nevyhovuje. A to je jenom v kostce to, že jsme byli najednou konfrontováni, bych řekl, skoro se šokujícími zkušenostmi. A nebo to, co já jsem včera říkal veřejně, že prostě najednou nám vlastně víceméně tady máme konstatování, že nejvyšší představitel nějakého státu, který je takto, jak jsem řekl, úplně na špici vlastně těch nejvýznamnějších států světa, vám klidně řekne, že lhal. A co jako? Tak to je normální? Prostě vám řekne, a dokonce z toho rezultuje celá řada věcí, které možná ani si člověk neuvědomí, ale že to rozhodnutí, jak se ukázalo v tom pořadu, které učinil Vladimír Putin kolem Krymu, tak ho učinil v noci z 22. na 23. února, vlastně dříve, než ukrajinský parlament ohlasoval ten zákon o jazycích, o kterém se tvrdilo, že byl tím důvodem, proč tedy bylo třeba něco měnit a zasáhnout. Chápete? To znamená, že to, co se používalo jako údajná katalyzátor, který jako kdyby zvedl, tak to se odehrálo vlastně po tom, co Vladimír Putin nám prozradil, že už předtím rozhodl o tom, že Krym bude anektován. A to je ta lež, jako, že tady se ukazuje, že se pracuje se lží jako nástrojem a na mě to dělá dojem, možná si říkáte, proč to na mě dělá takový dojem? No, protože já jsem absolvoval rozhovor také s jinými, se Sergejem Lavrovem v září v New Yorku, kde, když jsme se ptali Lavrova, tak co je příčina teda těch změn? Co je příčina toho, proč jsme najednou v situaci, že se nám to rozpadá a nejsme schopni se domluvit? A on říkal, no protože nám v Rusku vnucujete svoje kulturní hodnoty. Protože nám nutíte své myšlení a svůj způsob uvažování. A protože my chceme si udržet nějakou svou alternativu. Ale rozumíte, já se ptám, co to je za alternativa? A když tady vidím, že představitel této alternativy prostě se vyznačuje tím, že lže a že nám to přizná, tak se ptám, co to je za alternativa v tom světě? Jako, co to je za hodnotová alternativa? Že mně tohle připadá, že bychom si aspoň měli říci. Jsme prostě, tohle je situace, ve které jsme a já tím samozřejmě jsem si moc nepomohl, protože to neznamená, že to stejně znamená, že budu muset jednat a že budeme muset jednat s Sergejem Lavrovem i s Vladimírem Putinem, ale aspoň je třeba si to říci, že tohle se prostě takhle dneska, tohle nám prostě takovýto státník, který není jen tak někdo, který představuje, jak jsem řekl, stáleho člena Rady bezpečnosti s právem veta, který je na špici toho procesu mezinárodního řádu, který se stýká s podobně vrcholnými představiteli jiných zemí, a který má za sebou, já nevím, jestli 8 tisíc jaderných hlavic a armádu, která má 850 tisíc nebo 750 tisíc vojáků a je schopna mobilizovat 2 miliony. To je prostě reálně situace, ve které se nacházíme. Takže to je vidět, že nebude to jednoduché. Vy, pane ministře, jste v tomto velice otevřený, tu naší vizi vlastně toho problému deklarujete velice jasně. Máte pocit, že i ten evropský názor na tu ruskou krizi je dostatečně čitelný pro celý svět? Tak evropský názor, to můžeme také se na to podívat. Pro mě byla tragédie to, co se odehrálo v 90. letech, kde vlastně Evropa, když vypukla jugoslávská krize, nebyla schopna reagovat prakticky vůbec. Já jsem to, nějaký novinář to v zahraničí krásně nazval, že Evropa vypadala jako chirurg, který stojí nad rozřezaným tělem a vlastně si s celou tou operací vůbec neví rady a neví, co má dělat. A pro mě tohle bylo nesmírně vážné, protože taková ta neschopnost Evropy vlastně cokoliv učinit mi připadala jako nesmírně nebezpečná věc do budoucna a ten svět to ukázal, že to nebyla zdaleka poslední výzva, která nás čekala. A já jsem rád, že od té doby se v Evropě přece jenom hodně změnilo. A já sám jsem na vlastní kůži zažil ten poslední rok schůzky, které se konaly třeba každých 14 dní v Bruselu, a to cizelování a formulování stanovisek společných. A pro mě to prostě úspěch, že jsme dokázali tu evropskou pozici tvořit a že jsme dokázali možná i někoho překvapit tím, že jsme schopni se dohodnout v takovém počtu 28 států. Já vlastně jsem to zažil, jak to vznikalo, a dokonce to zažívám pořád. A já vím, že ještě nemůžu výskat, ani nemůžu, protože všechno je to uprostřed nějakého děje, který nevíme, jak skončí.
ale pro mě to připadalo, že přece jenom to je nesrovnatelné s tím, co byla Evropa před těmi 15 lety. A zaplať pán Bůh za to. Možná nejsme ještě dokonale připraveni, možná to je stejné jak s tou ekonomickou krizí. Na tu jsme tedy zřejmě připraveni opravdu dokonale nebyli. A i tady nebyli jsme, ale přesto si myslím, že jsme dokázali hledat způsob, jak tu evropskou pozici dokázat sformulovat a jak ji dokázat učinit součástí toho, co se v tom světě děje. A myslím si, že nás to také nutí, abychom tohle umění si osvojovali stále lépe a abychom byli schopni zareagovat možná i na další věci, které mohou přijít, protože chápete, ty příklady toho, co se stalo, mohou táhnout. Tady mohou být i další, kteří si mohou říci, že tohle je něco, co se dá použít. Já to nechci přímo jmenovat, ale mohou být i další nám, třeba i daleko bližší země, které mohou a které mají pocit, jsou frustrované, protože mají pocit, že mají velké, větší ambice, že jejich minulost je opravňuje k větším nárokům do budoucna. A ta práce s menšinami třeba v zahraničí, to může být něco, co se nabízí jako nástroj. A myslím si, že leckdo pozorně sleduje ten způsob, který Rusko předvedlo, protože to může být pro některé další způsob, jak si do budoucna počínat také. A to si nemyslím, že bych nějak strašil. Já vůbec nepochybuju o tom, že v těch zemích kolem mohou být ti politici, jací si budoucí, kteří tohle sledují s obrovským zájmem. Abyste si nemysleli, že to je jediná země, která může podobně uvažovat, tak to bohužel také není pravda. A já to vím, pozitivně to vím, že to je příklad, který někteří by možná už dnes uvažují, že by rádi následovali. Proto je tak důležité, aby Evropa proti tomu šla s jiným pohybem, na kterém bude trvat na tom, co se tady vytvořilo po druhé světové válce, že totiž to, co si možná nejvíce cením, že to evropské prostředí po druhé světové válce se nesmírně politicky kultivovalo a vytvořilo něco, co je naprosto nesrovnatelné s tím rokem 1938-1939, kdy, jak já to už pořád všude opakuju, kdy ten chudák Edvard Beneš vlastně marně se snažil vytvořit nějakou alianci, která by nám pomohla, protože sami jsme to nemohli zvládnout, a kdy teda marně leštil kliky a dožadoval se toho, aby s náma někdo spolupracoval, že, protože to vlastně nebylo možné vytvořit. Já se domnívám, že on čelil problému, který nebyl nikdo schopen v té době vlastně za ten náš stát dát nějakým způsobem uspokojivě vyřešit. A my dnes, zaplať pán Bůh, jsme v jiné situaci, díky tomu, že ta struktura evropská existuje a ona nám dává možnost se podílet na budování toho, co by bylo schopno takovémuto návratu do toho pekla, které tady ve 20. století bohužel bylo, a bylo to doslova peklo, protože v první světová válka stala, já nevím, jestli 22 milionů životů a druhá přes 60. Takže to bylo opravdu peklo se vším všudy. A my máme dneska, a není to podle mě ani příliš patetické, ani příliš přehnané, naše role pořád je nedopustit návrat zpět do toho, co jsme bohužel i v Evropě zažili. A nikdo jiný nám to tady nepřinesl. Vyrobili jsme si to sami. Přesto vyvíjejí se bohužel i ta rizika a výzvy. Když se třeba podíváme na Islámský stát, tak on vlastně není definován úplně přesně. Ten nepřítel může přijít z míst, kde to vůbec nečekáme. Dokáže Evropa i na tyto výzvy reagovat těmi svými novými prostředky? A jaká je tam role České republiky? No. Já se směju tomu, že každá ta otázka má v sobě tolik obtíží. Ale já to musím zkusit, samozřejmě. Islámský stát, takzvaný Islámský stát, je... Podle mě já se bojím jedné věci. Já jsem jel do té Paříže, když se poprvé konala schůzka těch zemí, kteří začali budovat alianci proti takzvanému Islámskému státu, a jsem rád, že jsem do té Paříže tehdy jel, protože jsem tam byl tehdy za celou střední Evropu jediný, a přesto jsem rád, že jsem tam jel a že jsme vlastně od prvního okamžiku se podíleli na tom vytváření strategie proti tomu takzvanému Islámskému státu, která měla několik rovin, od toho hledat cesty, jak zastavit prostředky financování, to asi všichni víte, že jo, ty hlavní zdroje, které jsou těch peněz, které ti islamisté vlastně získávají, to je ropa, otroctví žen, že jo, vlastně bohužel to tam ožilo neskutečným způsobem, to si nevedete vůbec představit, že jo. Já jsem byl v Erbilu, když jsem mluvil s premiérem té kurdské, tak mi říkal, včera jsme tady vykoupili 200 žen, od takzvaného Islámského státu. To je prostě po stovkách to kupují ty vlády, jako od těch. Oni takhle vydělávají peníze ve velkém, jo. To není nějaká náhodná ta. Oni tohle je zdroj peněz. Oni prostě ty ženy a děvčata, dívky, mladé dívky prostě masově je vlastně
zajmou a unesou někam a pak už přímo jednají s těmi, protože předpokládají a takhle. A pak je to samozřejmě ty starožitnosti. Oni ty památky sice tady v televizi předvádějí, že je ničí, ale oni je hlavně odvážejí a běžte na bazar v Dubaji a jinde, tam jsou prostě obrovské množství tady těch všech starožitností, které se prodávají, to další zdroj peněz, jo, který, takže ta cesta byla první zabránit tomu financování tady toho, protože bohužel peníze jsou klíčem, jo, k vedení války, k vedení jakéhokoliv konfliktu. Další cesta byla zpravodajské služby dát dohromady, jo, protože to je otázka, jak to budeme počítat, taky jako, ale tak řekněme, že tam 40 000 bojovníků jádrových v tom takzvaném islámském, ale 20 000 z toho jsou foreign fighters, z těch evropských tam je nejvíc, jsou tam Rusové, to je 1500, pak asi 1200 Francouzi a podobně. Jako. Ale 20 000, polovina je vlastně, z těch, jsou zahraniční bojovníci, ale to znamená, zpravodajské služby, je to vlastně pátá kolona, která vzniká z těch navrátilců v těch zemích, zároveň spolupráce s těmi umírněnými režimy, takže vytvořila se tato strategie vlastně boje proti tomu takzvanému islámskému státu, ale s postupem času jsem si stále více kladl otázku, jestli jsme náhodou něco nedomysleli, protože mi připadalo, že to, co bylo ošidné na tom rozhodnutí postavit se takto, že začalo to vypadat, že to je boj západu na jedné straně proti tomu, řekněme, arabskému nebo islámskému světu, což je, má v sobě obrovské riziko, jako kdybychom tím tlačili tu představu, že to je boj civilizací. A proto vlastně se potom začalo s tím, co já se snažím tady neustále v Česku opakovat, že to musí být ty země muslimské, arabské, které musí se postavit zásadně a musí být součástí toho. Neměli být dokonce lídrem. A je celá řada samozřejmě státníků toho arabského světa, kteří v tomhle s váma budou souhlasit a někteří v tom i hodně dělají, ale je velmi těžké jako to z toho udělat i alianci, která by byla v tom prostředí a která by se ujela té role. Dnes se to děje, dokonce jordánský král Abdullah navrhuje, aby pokud nějaké jednotky budou stavěny, aby to byly jednotky evropské, muslimské, arabské. Jo, aby to byli vojáci, aby to bylo takto, aby nevznikl pocit, že to je Západ, rozumíte, proti tomu. Stejně jako se říká, že když Irák staví armádu, tak tam musí být šíité, sunité, kurdové, tak stejně tak, kdyby cokoliv jsme tvořili my, aby to nebyl Západ proti, ale aby to byli muslimové, arabové a evropané dohromady. Jinak je v tom obrovské riziko, to, co jsem říkal, to, co vytváří tu největší neváhu, ten pocit intervence toho křižáckého tažení, tohle je věc, kterou možná vám to připadá, že to zbytečně nějak tlačím, ale já vás upozorňuji, že ten moment, že prostě cizí přichází do mé země dělat pořádek, je něco, co strašně vyvolává hněv a co vyvolává vlastně obrovský odpor. To je iracionální skoro věc. Rozumíte, to máte jako v některých zemích muslimských, to je vlastně součást toho náboženského učení, že cizí voják nesmí být na mém území. Jakmile tam je, tak je to urážka. Což možná i v Česku my tady do určité míry chápeme, že jsme měli 40 let, jsme tady měli vojáky, bylo to pokořující. A v lidech to je, a já bych to nepodceňoval, chápete, to, že to v lidech je, že to bylo pokořující. My jsme tady měli 5 let německou okupaci, 40 let sovětskou, jsme byli satelit sovětského Ruska a v lidech to je. A já tady tuhle zkušenost těch generací, které to zažili, prostě vůbec beru vážně. Jako u nás to nemá podobu něčeho, co jde z Koránu, že jo? U nás to má podobu jinou, jako zkušenosti, která pokořovala vlastně ty lidi, co tu žili. Takže já jenom vám proto říkám, jak je vlastně u toho islámského státu důležité to, abychom to nechápali jako boj křesťanského západního světa proti arabskému muslimskému světu, ale abychom vytvářeli alianci, která bude mít šanci, že to bude v základně boj toho muslimského světa samotného, který musí říct, tohle není pravá tvář islámu. A dělá to konference v Káhiře, sunická, že jo, která formuluje ty závěry, oni se snaží, že tohle prostě je naopak něco, co my odsuzujeme a islám je něco úplně jiného. A bez toho, že tyto země nebudou sehrávat zásadní roli, tak si myslím, představě, že my tam budeme dělat pořádek, je skryt ďábelský kořen. Rozumíte, to je ďábelsky zjednodušující nebezpečná představa. Nemáme šanci. Víte, co je základ? Nemáme šanci nahradit na Ukrajině. My nejsme schopni vytvořit kvalitní vládu ani na Ukrajině, ani tím nechci kritizovat vládu na Ukrajině. Já říkám, to musí udělat Ukrajinci sami. Práce, kterou musí odvést sami. V Iráku taky nejsme schopni nahradit kvalitní vládu, když Irák sám ji nedokáže vytvořit. Jako to je práce, kterou nikdo neudělá. Opakuji, co jsem už řekl.
Už pryč jsou doby středověku, kdy panovníci dávali někam své satrapy nebo podobně a ti tam spravovali země. Jako tohle je něco, co my už opakovat nemůžeme. A když chceme, aby ty společnosti se spravovaly sami, tak oni to musí sami zvládnout. My to nejsme schopni na... To, já, víte, já neříkám ruce pryč od toho. To není zbabělost. Já prostě konstatuju, já nevím, jako kdybyste si představovali, že žijete v nějaké rodině a žijete v, někde v Činžáku a vedle vás je rodina, která se hádá, je tam binec a podobně. Tak si představte, jak budete v té rodině dělat pořádek. Jak to je obtížné. Vy tam vejdete, začnete s nima mluvit a bude to ještě horší. Chápete, zkazíte, víte, můžete pomoci. Existuje způsob, jak pomoci. Neříkám, že ne, ale bude to těžké. A je možné, že se vám to nepovede. A nenahradíte dobré vztahy v té rodině tak, že byste je tam nějak vnesli. Chápete, nejste schopni nějaké manželství postavit na nohy. Měl jsem jednoho kamaráda, který dělal psychy v poradně a to byl naprosto nesnesitelný chlap. A on mi, já jsem si vždycky představil, jsem mu říkal, poslíš, já nechápu, jak ty můžeš nějakou dvojici dávat dohromady. Protože to je, on říkal, no to je přece ono. Představ si, ke mně přijde dvojice, která je úplně, jako jsou rozhádaní, naprosto to. Ti ke mně přijdou a já jim kladu strašné otázky, takové úplně nesnesitelné. A ti dva, kteří se leta třeba už hádají, tak vyjdou z té mé jako ordinace, podívají se na sebe, řeknou, to je debil, co? A možná po letech se najde něco, co je spojí, jako. A to je ta šance, kterou já jim dávám. Já to říkám, že to je vtip, jako, ale jako, že to je těžké. Je to strašně těžké dávat dohromady lidské vztahy. A přátelé, vůbec není o nic snazší dávat dohromady vztahy v nějaké zemi. Protože to jsou také vztahy mezi lidmi. Takže nepředstavujme si, že jsme schopni napravovat vztahy mezi státy, napravovat vztahy v nějaké společnosti, protože si uvědomíme, že to je stejně šíleně těžké, jako kdybyste chtěli pomoci nějakému lidskému vztahu lidí vedle sebe. Vztahy mezi státy jsou jako vztahy mezi lidmi, to jsem neřekl já, to řekla Hannah Arendtová. A proto říká, že zahraniční politika je poslední pole spekulativní filozofie, protože je to stejně těžká věc jako vztahy mezi lidmi. Takže já to neříkám ze zbabělosti, já to říkám proto, že jsme vlastně i v těch posledních 20 letech poznali, že ty pokusy třeba pouze vojenskou intervencí změnit poměry, prostě mají nesmírně hubené výsledky. Já doufám, že mi rozumíte trochu, teda, protože příliš mnoho mluvím, ale možná bylo dobré dát slovo tady. Už jdu na to, chtěl jsem vám zrovna poděkovat za přímé odpovědi v této první sekci. A prosím tedy publikum, jsme stále v té oblasti bezpečnostní situace světa. Prosím o rychlé, stručné, výstižné otázky, na které by pan ministr mohl rychle odpovědět. Tamhle jedna hned za vámi. Dobrý večer. Pan ministr tady říkal, že neví, proč v okolí Evropy je takový pohyb v těch státech, ale já vím, proč to je. Prostě Evropa v rámci NATO prostě na ty státy zaútočila. První přišel na řadu Irák, Egypt, Sýrie, Libie. No a Anglie, teda, nebo Velká Británie s Francií, tam začali bombardovat, zabili by Muammara Kaddáfího. No a z toho teda... poprosit o tu otázku? No, takže z Libie a ze severní Afriky plynou imigranti do Evropy, tak jsem se chtěl zeptat, jestli ty odpovědnost za řešení nebo za příjem těch imigrantů, jestli by měli nést ty státy, které to způsobily, to je Spojené státy, Francie a Anglie, nebo jestli Česká republika se na tom dobrovolně bude nějak podílet, nebo jestli to odmítne, to je první otázka. Možná teda necháme pana ministra odpovědět, pokud jsem to správně pochopil, jde tedy o příliv imigrantů a jestli i Česká republika jako člen Evropské unie za ně má převzít nějakou svou odpovědnost. Ano. No, já se bojím takových těch úplně jednoduchých černobílých soudů, protože vlastně se snažím i tady dnes stále nějak opakovat, že ty věci nejsou, že to spíš 50 odstínů šedí, jako jo, teda ten svět kolem nás, jo. Včera jsem gratuloval v Bruselu irskému ministrovi zahraničí a říkal jsem mu, že nejvíc fascinující je těch 50 odstínů zeleně, jako jo, který je možné najít na irských poloostrovech. Jako, ne, ano, na irském ostrově.
Takže tady mě napadá taky, že bych se přimlouval pro ty polotóny, protože bychom měli být přesní, tak v roce 2003 to byla akce koalice ochotných. To nebyla akce aliance, pokud si to správně vzpomínám. To byla akce koalice ochotných a byla kolem toho velká debata v Evropě. Jenom připomínám, že se na tom Evropa štípla. Jo, takže nemůžete tak jednoduše říci, Evropa zaútočila v Iráku, nebo my Evropané jsme. Byla to věc velmi, velmi ostré, nebo takové docela zásadní debaty, kde například Francie a Německo měla jiný názor než Británie a podobně. A byli jsme konfrontováni tedy zřejmě s něčím, kde se hledalo, co si s tím počít. Pro mě osobně z toho, co se odehrálo v Iráku, plyne velké poučení, protože těch poučení asi teda více. Ale to jedno je, že opravdu představa, že někam vejde armáda, která ale nemá představu jasnou jednu o politickém řešení té situace a která nemá určitý respekt vůči tomu obyvatelstvu, protože to bývá strašně senzitivní, to, co se tam jakože, a nerozumí tomu, tak opravdu to se pak může ukázat po čase, že to udělá víc škody než užitku, ale to bylo v roce 2003, uvědomte si, že to byla atmosféra ještě po roce 2001, po tom, co byly zničeny dvojčata. A byla to ještě doznívající vlna toho války s terorem, že jo, která následovala po roce 2001. A mám dojem, že od té doby se přece jenom v Evropě hodně věcí změnilo. A už tehdy, opakuji, v Evropě byla řada politiků, která předtím varovala, a která upozorňovala na to, že tohle je věc, která má obrovská rizika. A nakonec také tam bylo to velké selhání, které souviselo s tím, že se operovalo s tím, že Saddam Hussein vlastní zbraně hromadného ničení, což se pak ukázalo, že vlastně nebyla ani podložená pravda. A je to i podle mě také velké varování do budoucna, že v zahraniční politice se lhát nemá. A tak, jako jsem to kritizoval, že něco takového se mohlo stát, že se přimouřilo oko tehdy nad tím, ale ne v České republice, ani ne třeba u našich sousedů tady, tam byly kritické hlasy, tak prostě to je něco, co si nemůže dovolit nikdo. A zvlášť, když já chci poukázat, že někdo lže, tak musím vědět, že já mám stůl čistý a já se snažím říkat pravdu. Že to by taky poučení z roku 2003, které je důležité, ale já bych to nechtěl tak paušálně teďka říkat, že Evropa tehdy někde zasáhla. Nebylo to prostě tak jednoduché, ale souhlasím s tím, že nám to dává jakousi lekci, kterou bychom si měli dobře analyzovat. Ale nemyslel bych si, jako už vůbec bych ale nedokázal říci, že Evropa za to může. To jako, já jsem řekl, že nevím přesně, co je příčinou té složité situace těch rozpadajících se států od Senegalu po Somálsko. A byla by to asi debata, jak v každém tom státě to má své kořeny, ale odmítám jednoznačně tvrzení, že to je Evropa, která za to může. Rozumíte, za to, co se děje v Nigerii a v dalších zemích, to prosím, možná nějakým přeneseným způsobem, protože tam je také křesťané a muslimové, ale takhle zjednodušeně to není prostě. Ano, Evropa taky má za sebou minulost, která je nesmírně složitá. Nedávno jsem o tom se velice přel ve sněmovně, že Evropa nese odpovědnost za války, nejenom ty světové, ale i za leccos nepěkného v minulosti, ale že bych si myslel, že dneska neseme vinu za všechno to, co se dohrává na severu Afriky, to si myslím, že pravda není. To bychom o tomhle měli debatovat nějak přesněji a poctivěji. Děkuji. A ještě druhou část otázky. Vy jste ještě říkal, že nevíte, jak to řešit. Já bych teda věděl, jak to řešit. Jestli byste mohl spíše položit otázku, než recept. Podle zásady rozděl a panuj. A moje otázka zní, jestli si to myslíte taky. Prostě rozdělit tu Libii, Ukrajinu a tak dále na menší státy, podle etnicky. A máte klid, stejně jak to dopadlo s Československem. To taky nikdo nebojoval za jednotu Československa. Děkuji. No počkejte, ale nezlobte se na mě, ale já nechci vyprávět ani Ukrajincům, jak si mají ústavně uspořádat svou zemi. Já nechci ale vyprávět ani Iráčanům, co mají dělat, jak se mají rozdělit. Já nechci vyprávět ani Syřanům, co mají dělat. Jako, chápete, já vůbec necítím, že bych měl nějaké pouvoir na to, abych jiným národům a státům říkal, jak se mají rozdělit, jak si mají malovat hranice a co mají dělat. Jako, já mohu dělat třeba to, co dělá Bernardino León v Libii, kdy se snaží jako zmocněnec Spojených národů s naší podporou evropskou
se snaží dostat ke stolu představitele Tobruku, stejně jako Tripoli, a snaží se, aby se jednalo o tom, jak aspoň tyto dvě, řekněme, relativně nejsilnější skupiny našly dohodu k nějaké vzniku vlády národní jednoty, která by byla základ pro nějaké nové celkové řešení. Ale bohužel on je dá ráno ke stolu a oni jsou už odpoledne večer bombardujou, že jo, před Akropolí. Takže takhle to bohužel funguje. Ale ten chlapík dělá výbornou práci, já jsem se s ním potkal teď nedávno kvůli tomu, že máme ten problém v Libii. Takže jako je to schopný a dělá, co může, ale rozhodně to není tak, že by si mohl dovolit jim říct si, víte, tak já bych vám to tak vysvětlil, jak to v té Libii uděláte. Tady vám namaluju hranice a podobně. To je prostě opět, to je nějaké koloniální chování. To je prostě něco, co už tady bylo a co víme, že dneska nefunguje a že tohle prostě, za tu práci, za ty lidi, co tam žijí, my udělat nemůžeme. Ani v Libii, ani v Syrii. A samozřejmě můžeme dělat lecos, i když je to někdy těžké. Vemte si tu Syrii. My ani humanitárně jim tam pomoci nemůžeme. Chápete, my bychom, to, co se vypadá samozřejmě, že aspoň budeme řešit ty humanitární věci tam, kde to, my se tam nemůžeme dostat, protože je to nesmírně nebezpečné, nebo protože to prostě nesvedeme a ty bojující nám to nedovolí. A tady máme, takže samozřejmě máme pouze ten pokus, který se tam dneska děje, vytvářet ty enklávy zamrzlého konfliktu, jako má být Aleppo a podobně, kde se snažíme tyto postižená místa nějak stabilizovat, aby tam utichly zbraně a pak tam, když se to povede, tak tam dát humanitární pomoc. Takže to jsou ty omezené věci, které můžeme dělat. Ale ani tady si nedovedu představit, že my v Syrii někomu, ani nevím, komu bychom to vysvětlovali. Kdybyste řekl, že jim to namalujem, tak vás ujišťuju, že byste těžko hledal ty, kterým bychom to malovali, protože ani ty byste nenašel. Děkuji za jasnou odpověď. Další dotaz. Dobrý večer, Michaela Ptáčková, Junior Diplomat Initiative. Já bych ráda navázala na téma, kterému jste se věnoval, a to je Ukrajina. Mě by zajímalo, zda se šlo vůbec na tuto situaci připravit, když můžeme to chování ze strany Ruska považovat za takové nepředvídatelné v některých krocích, a pokud šlo, tak zda to nebylo selhání preventivní diplomacie. Děkuji moc krát za odpověď. To jsou dvě věci, teda aspoň tam cítím takové dvě otázky. Ta jedna je, jestli se na to šlo připravit, a ta druhá, ta otázka proaktivní diplomacie. To je zajímavá otázka. Takže ta první, to platí vždycky. Jo? To platí vždycky, že se na to lze připravit, ale to je příliš obecná a nic neříkající odpověď. To, co mi připadá, a to vám něco spíš řeknu osobně, co si teda dnes myslím, že politik by neměl dělat věci, u kterých nedokáže garantovat žádné slušné, kde si neumí představit důsledky a kde dokonce možná rozpoutá ještě větší peklo, než bylo na počátku. To znamená, já vysvětlím, proč to tady říkám. Mně připadá, že politik by neměl říci jenom jednoduše Saddam Hussein je zlosin a zločinec a proto tam vtrhneme a svrhneme ho. Teďka jsem někde četl nějakého senátora Spojených států amerických, který řekl, je třeba dodat zbraně a experty na Ukrajinu a dodat tam co největším počty, protože když to uděláme, tak budu mít dobrý pocit. To je to slovná citace. Jako my neděláme politiku, že to říkám tak spupně, tak se za to omlouvám, ale nedělá se politika kvůli dobrému pocitu. Politik musí neustále si uvědomovat důsledky toho, co dělá. To znamená, já sice můžu svrhnout Saddama Husajna, protože jsem přesvědčen, že to je zločinec, mám přece pravdu ve své kapse, je to zločinec, je to zločinec. Pošleme tam armádu, svrhneme ho. Jako to, že to bude v důsledku znamenat zvýšení role Iránu, jako že se tam že to totálně změní situaci, že si s tím nebudu vědět rady, to mě nezajímá. Byl to zločinec? Byl. Já jsem tam vtrhl a sundal jsem ho, udělal jsem dobrou věc. Takhle není. Chápete, nemusím být Machiavelli, abych upozorňoval na to, že politika je a oprávněně je souzena za důsledky svých činů a nebude omluvena, pokud udělá krásné, dobré skutky, jejichž výsledkem bude zhouba mnohých. Chápete? To je to základní. Jako my nemůžeme dělat akce, u kterých jsme se přesvědčili, že podobné akce vedly k neštěstí a katastrofě. Že to si myslím, že je základní poučení zjednodušeně z toho, co se odehrálo v Libii, v Iráku a v dalších místech. Že nemůžeme opakovat stejné chyby, protože se ukázalo, že jsme nevěděli, kam jdeme, neměli jsme politicky stanovený cíl a napáchali jsme více škody než užitku. A to, co jste vy řekla, že bychom měli být lépe připraveni, to podle mě souvisí s tím, že bychom měli do budoucna jako
cítit tu odpovědnost, kterou máme za to, co děláme. A neustále tady na tohle myslet. A ta příprava lepší, to máte absolutní pravdu. Ono se ukazuje, že třeba Evropská unie má celé dneska Evropskou službu vnější akce, máme tam analýzy, experty a podobně. A je to podobně jako v ekonomii. Je to zajímavé, že ty nejdůležitější události, které se dějí, vlastně nikdo není schopen moc předvídat ani prognozovat. Dokonce už na to vznikla že jo, ta kniha, ta černá labuť, jako jo, že vlastně ty nejpodstatnější události jsou ty, které vlastně my netušíme. Nebo nedokážeme si je představit. A já vám to mohu říct, když já si zpětně představím rok 2014, tak to, co spotřebovalo naši největší energii, to, co bylo nejvýznamnější, to jsme si vůbec neuměli představit. Chápete, to, co nás stálo potom 70-80% energie, byly věci, které jsme vůbec nevěděli, že budeme muset jim čelit. A když se mě ptal, kdo si na rok 2015, tak jsem řekl, no, s tím poučením toho, tak si myslím, že nejsem schopen dneska říci, co bude tou událostí, na kterou budeme muset do ní vrazit toho nejvíc. No, protože to je konkrétní poučení, že to takhle jednoduché není. A být připraveni, já teda bych, stejně jako v té ekonomii, kde si myslím, že i ekonomové by měli být odpovědní za to, že nejsou schopni některé věci předvídat. Jo, že se v tom roce 2008 taky většina na to asi hleděla s údivem, co se děje, a do poslední chvíle se nečekalo, že ty důsledky budou tak obrovské. A ty důsledky jsou obrovské. Podívejte se, když se podívám, že například, já jsem to říkal, když jsem podíval, že v České republice za posledních 5 let stoupla sebevražednost o 20 let, tak já vám říkám, když přijde ekonomická krize, udělá vysokou nezaměstnanost, a když, tak je to podle mě zabiják. To není, jako to je něco, co opravdu likviduje lidi. Likviduje to životy, likviduje to rodiny. Já jsem z Ostravska. Uvědomte si, že já jsem z regionu, kde těch nezaměstnaných je víc, daleko víc než v Praze. A já jsem konfrontovaný s těma rodinama, třeba i horníků, kteří mají 45-50, kteří odejde z práce a mu se ta rodina rozpadne. Pro mě to není legrace. Chápete, to jsou tisíce osudů. Jakmile se prostě v té ekonomice ty věci nefungují. Já jsem byl v Řecku, kde jsem mluvil s dívčinou, která mi líčila, vysokoškolačka vyšla školu a líčila mi, jak vypadá ten život těch jejich mladých Řeků kolem. To bylo naprosto bezútěšné. Ztracené. Ona mi popisovala, ona tam byla, protože byla na té konferenci, kde já jsem byl, tak tam, že ho pracovala nárazově, nějakou tam získala brigádu a líčila mi, jak vypadají osudy jejich vrstevníků, jaký mají pocit, že jsou ztracená generace. Naprosto frustrovaná, která má pocit, že je úplně zbytečná, která by byla nejlépe, kdyby ji někdo škrtl, odhodil, protože k ničemu není, nic v tom světě nečeká, je prostě navíc. Někteří z té země odejdou a někteří se tam potloukají a vypadá to, jako kdyby něco, co má být vypuštěno z paměti. Chápete, to přece není legrace, to, že to ekonomové nezvládnou, nebo že to někdo nezvládne. Za to se platí a velmi tvrdě platí. Běžte se podívat, v Irsku je 20% nezaměstnanost těch, co vyjdou ze školy. Ve Španělsku, neřeknu teď to číslo, ale tam ta nezaměstnanost mladých je taky obrovsky vysoká. Takže to není nějaká legrace, když řeknu, jak to, že to ti ekonomové nejsou schopni předvídat ty procesy. Jako protože ty následky jsou tvrdé, velice drsné a platí za to a platí se za to. A v tom, vůči tomu Rusku také za to platíme. Jako to, že tam dneska je 6 tisíc mrtvých, že tam jsou 10 tisíce zraněných a zmrzačených, to vám dojde, když jsem já v jednom ukrajinském městě potkal ženu, velice šikovná, mladá žena, 40 let, pro mě teda 40 let mladá žena, omlouvám se za ta svá hodnocení subjektivní, jako tak jsem s ním mluvil, byla velmi sympatická. Já jsem zjistil, že doma má muže, který je úplný mrzák, kterého přivezli z fronty, ona má 3 děti. A co to je za život? Chápete, ona má doma zmrzačeného vojáka, my počítáme mrtvé, ale to je úplně zničená rodina. A ona živí 3 děti s chlapem, o kterého se musí starat, protože se ani sám nenají. A takových jsou tam tisíce. A to jsou důsledky těch činů, politických činů, třeba i důsledky nepřipravenosti. To není jenom tak, že si tady hrajeme na teoretiky, politiky a ekonomie, ale to, jestli to funguje nebo ne, na to doplatí tisíce, statisíce lidí. Takže jako ptát se, jak to, že jsme nebyli připraveni v ekonomii, je stejně správné, jako se ptát, jak to, že jsme nebyli připraveni v politice. Jak to, že ta krize prostě nám vznikla před očima a my jsme ji nebyli schopni předvídat. A já to neříkám jenom tady, já i v Bruselu jsem kritizoval některé politiky za to, že nesou odpovědnost za to, že se udělali kroky, které vesly k tomu, že jsou tisíce mrtvých.
To je složitá debata a nechci se do ní pouštět, ale jenom tím říkám, že to není zase taková legrace. To vaše studium není jenom tak, jako že máte něco studovat, že jste prostě, že se to hodí chodit na vysokou školu. Ten svět má problémy, které musí někdo řešit. A jestli si s nimi, přátelé, neporadíme, tak nám spadnou na hlavu. A vás se to zatraceně týká, protože já na jihu Evropy vidím vaši generaci, která vlastně je v situaci, kdy si neví rady. Já bych samozřejmě nechtěl, aby tohle bylo v Česku, ale já bych nechtěl, aby to bylo v celé Evropě, protože tohle se nás také zatraceně týká. Ta Evropa je s náma spojena jako pupeční šňůrou. Tahle země je spojena se stabilitou politickou evropskou, tahle země je spojena s ekonomickou stabilitou Evropy. Já vám prostě garantuji, že jestli dneska máme jakž tak slušný růst, tak nám to dlouho nevydrží, jestli Evropa nebude schopna nastartovat ekonomiku. Jestli teďka to pumpování Evropské centrální banky nepomůže třeba jako určitý faktor, nedokážu to teďka posoudit, ale budiš. Tyhle jsou velice vážné věci. Buď se nám to povede, anebo půjdeme dolů. Buď se nám podaří vytvořit a mimochodem, ekonomická síla je zásadní i pro zahraniční politiku Evropy. Já jsem hluboce přesvědčen, že pokud Evropa nebude ekonomicky funkční, tak si nechme zdát o silné zahraniční politice Evropy. To je prostě spojené. To znamená být připraven v zahraniční politice, ano, důležitá věc. Měli bychom mít analytiky a myslitele, kteří jsou schopni ty věci předvídat, ne abychom toto narazili do nich jako do zdi, ale stejně tak je samozřejmě nutné, abychom měli ekonomy, kteří nám pomůží tou Evropu zvednout. Jinak budeme odumírající region. Já nejsem síček, ani to nemyslím nějak skepticky. Já pouze říkám, že pravda je taková, že nic není jisté. Pokud by se ukázalo, že to nezvládneme, tak na to doplatíme, doplatíme na to my a vy svými životy. Opravdu jako v tomhle je ta věc naprosto vážná. Vaše studium není jenom taková legrace, jako že můžete si tam něco číst a nemusíte skládat zkoušky. Jako vaše studium je určeno opravdu k životu. K tomu, abychom tady, v této zemi i v Evropě dokázali, že jsme schopni se postavit na nohy. Ekonomicky i politicky. Když to nesvedeme, tak to udělají jinde. Mohu vás ujistit, že na téhle planetě jsou dneska společnosti, kultury, státy, kterým se daří lépe. Mohl bych vám jmenovat země, které jdou dopředu. A to by bylo na jinou větší debatu, ale prostě jenom upozorňuji na to, že to není tak nezávazná hra. A že když to nedokážeme, tak to lidé zaplatí rozbitými životy, ztracenými šancemi a vidíme to na jihu. Generace mladá to zaplatí prostě něčím, co mně osobně připadá skutečně hrozivé. Pro mě to bylo, chápete, pro mě to bylo velice silné, když jsem si představil celou mladou generaci velice schopných mladých lidí, kteří mají pocit, že tenhle svět tady pro ně není. Že je v tom světě nikdo nečeká a že oni jsou na nic. Já jsem žil v socialismu ve vašem věku, také to nebylo příjemné v tom období normalizace. Měl jsem pocit jakéhosi bezčasí. Ano, také jsem zažil ten pocit, že vlastně člověk nevěděl, co si v tom životě najít. A bylo to tak, já jsem taky něco jiného jsem zažil také na vlastní kůži. Když jsem měl 18, 20 a podobně. Když jsem se rozkoukával, co budu dělat, tak jsem to zažil. A ono vzniklo z toho jakési zadání, že to chceme změnit. Já to říkám velmi zjednodušeně, ale vím, že to vlastně bylo. Já jsem nakonec šel na školu a studoval jsem filozofii a ekonomii a vím, že v té filozofii jsem dělal schválně svatého Tomáše Akvinského a všechno úplně opačné, než bylo to. Jsem chtěl prostě najít cestu z toho ven a dávalo to smysl mému životu. A já vám chci říct, že ale vy také máte před sebou ten smysl. Je to jinak a jiný, než byl tehdy. Ale i pro tu Evropu je to obrovská výzva, aby to zvládla. Já jsem prostě přesvědčený, že vy s tím, co děláte, máte za úkol hledat cestu z toho ven. Ta cesta není nikde namalovaná. A bude záležet na tom, jestli tady bude dost lidí, dostatečně energických, vtipných, myslících, invenčních, kteří vlastně tu Evropu učiní živou. Jako jinak nic není jisté. Pane ministře, máme posledních 10 minut na naší debatu. Aha, televize čeká. Otevřel... Já tam řekl něco podobného, jako protože jsem tak rozdělal. Vy jste otevřel to téma Evropy, já v něm budu pokračovat, doufám, o něco pozitivnějším duchu. Vy jste říkal, že jsme hodnoceni jako stabilní partner, předvídatelný partner. Myslíte, že se nám daří vytvářet ty pevné koalice zemí, které se tedy i o tu naší stabilitu opřou a že už třeba v Radě, když vy zasedáte, existuje pevné spojenectví, jehož je Česká republika součástí? No, to teď úplně nevím, jestli bych dokázal vyjmenovat. Tak především, prosím vás, Evropa a ta Evropská rada, setkání ministrů, to je vlastně, jednak je to vytváření aliancí permanentně. Jo, v oblasti energetické unie nebo
prostě vytváříme aliance podle toho, jak nacházíme partnery, se kterými máme společný jazyk a pak prosazujeme společně nějaké věci. Takže pro mě jako kdyby je spíš důležité, aby Česko byla země, která produkuje politiky, diplomaty, ale i úředníky, ministerstva, ministry, kteří se té debaty účastní s dobře sformulovanými názory, kompetentními a účastní se toho. Není to jedna aliance. Je to prostě, hledáme v té Evropě, kterou Friedrich Nietzsche kdysi řekl, že podstatou Evropy je labyrint, takže to je takový labyrintický útvar, že my tak jednoduše asi nebudeme Spojené státy evropské, protože jak ta povaha Evropy je ta jednota v rozmanitosti a ta rozmanitost ještě dlouho bude a státy jako Británie a Francie nebudou souhlasit s tím, aby nebyly členy stále členy Rady bezpečnosti. Jo? To znamená, ta mnohost, ta rozmanitost je v Evropě naše sláva a je to trošku i naše zrada, že jo? Protože my v téhle rozmanitosti musíme hledat společné pozice. Ale úkolem není být součástí nějaké jedné aliance. Úkolem je být součástí toho hledání v tom labirintu, té pozice, která v Evropě vždycky bude vznikat v nějakém dialogu a rozhovoru. Já si myslím, že Evropská unie je naprosto specifické společenství. Právě pro ty specificky evropské poměry. To není něco, co by mělo předem daná pravidla. My je obtížně vlastně vytváříme za chodu. A jde o to ale v tom projektu být jako loajální partner. Loajalita znamená, že vím, že tenhle projekt má pro mě zásadní životní důležitost, že mi dává jak ekonomickou perspektivu, že mi dává také bezpečnost. A jako loajální někdo se nějak invenčně s nasazením a s určitou kompetencí účastnit toho, co se v té Evropě děje. To mi připadá, že je to, co bychom, to je vlastně jako program pro to, ale nemyslím si, že by víte, my vím, že v české zahraniční politice máme jednu významnou prvek, který mi připadá zásadní. To jsou vztahy se sousedy, které mi připadá, že z řady důvodů, které bych snad byl schopen říci, je důležité neopakovat to, co vzniklo za první republiky, kdy se nám vztahy se sousedy úplně rozpadly, to je poučné. A druhá věc je, já mám pocit, že bychom se měli snažit v něčem prosazovat roli střední Evropy, protože to je něco, co stále ještě moc silné není. Já si prostě myslím, že od toho našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004 jako ten další úkol je, aby střední Evropa svůj názor byla schopna daleko lépe formulovat. K tomu nám slouží Vyšegrádská čtyřka. To je vlastně místo, kde bychom se měli dopracovat toho, že ten náš hlas se stává silnější. A ono to poměrně funguje, ta V4 je brána, že jo, velmi vážně, má velmi dobrou prestiž. Kdybychom ji neměli, tak bychom byli vnímáni hůře, jakože nejsme schopni se domluvit v tomhle prostoru toho východu. Takže to si myslím, že je taková aliance, na kterou byste se možná také ptal, nebo na kterou se ptáte. Tohle je samozřejmě, to k tomu patří. A je to základ. Sousedské vztahy, V4 a formulovat za střední Evropu. Přece jenom to naše vidění je trošku jiné třeba než z jihu nebo západu. My vidíme trochu jinak Ukrajinu, než ji vidí třeba Itálie nebo Španělsko. Jako, taky proto, že třeba Balkán známe možná lépe než některé jiné země. Takže myslím si, že hledat tu svou kompetenci a z toho se také odvoluje to vytváření těch aliancí. A tam, kde jsme dobří, tak abychom Evropu přesvědčili, ona věděla, že nám to třeba může svěřit, protože Češi tohle umí, tak je to něco, v čem se jim dá důvěřovat a kde mají kompetentní lidi. Univerzity máme proto, abychom vytvářeli ty odborníky. Víte, to, že máme krizi, to třeba ukazuje, že my potřebujeme arabisty. Jako my dneska těžko hledáme na ministerstvo specialisty pro ty obory a strašně bychom potřebovali lidi, kteří se velmi dobře v těch problémech, které nás sužují, orientují. Abychom byli schopni k tomu kompetentně vystupovat, tak tomu musíme být kompetentní pozadí, kompetentní zázemí. Mě by se strašně taky hodila nějaká spolupráce s univerzitami, kde bychom my říkali, co jsou teďka důležité věci, kterým bychom měli se věnovat studenti. Protože já vím, jak je toho třeba. A když to zázemí nemáte, tak nikdo není takový genius, aby se tam zítra postavil a nahradil prostě to neexistující zázemí vynikajícími myšlenkami. Ty vždycky vznikají z určitého prostředí a podhoubí. Chápete, stejně to máte i... No, už se dostal daleko. Děkuji. Poprosím publikum o otázky na téma Evropa a Česká republika v Evropě. Jsem vás nějak zatlačil, jak vidím, do defenzivy. Tamhle je jedna. Tam ve třetí řadě, ve druhé. Dobrý večer, pane ministře. Já bych se vás ráda zeptala, jmenuji se Lucie Lotková, k tomuto tématu. Vy jste vlastně říkal, že my musíme vytvořit nějakou jasnou pozici, abychom byli partnery pro Evropskou unii. A já bych se právě k tomuto chtěla zeptat na situaci uprchlíků. Je to tedy zase opět návaznosti na tu otázku bezpečnosti. A sice...
mám dojem, že Česká republika byla poměrně kritizovaná za svůj přístup k uprchlíkům, že se nezapojuje dostatečně do, řekněme, humanitární pomoci. Vím, že sice potom ten samotný život uprchlíků na území Evropy už potom nespadá samozřejmě do kompetence Ministerstva zahraničních věcí, ale ta humanitární pomoc a priorita, tak ta do tohoto spadá. Proto bych se chtěla zeptat, jestli máte v plánu nějakým způsobem v tom následujícím roce více dostat těm vlastně závazkům partnera v Evropské unii, co se uprchlíků týče. Já ano, děkuju za otázku. Já bych se zastal teda České republiky v tom, že já jsem přesvědčen, že v té humanitární oblasti toho děláme opravdu hodně. To bych tady mohl začít vyjmenovat ty programy, ale na druhé straně kritický, možná kdybyste byla kritická vůči rozsahu rozvojové pomoci, tak tam si myslím, to je takové to předcházení těm neštěstím, že ono, když potom už to tam hoří, tak je pozdě. Ale rozvojová pomoc, to je jako kdyby tam se snažíme pomáhat, dokud ještě ty státy fungují. A tam si myslím, když se dívám na procento podílu České republiky z hlediska toho, jak se podílejí jiné státy, tam bych vaši kritiku musel přijmout, protože si myslím, že ten rozsah rozvojové pomoci neodpovídá síle ekonomické a úrovni životní České republiky. A já si to beru jako cíl a úkol, že o tom chci přesvědčovat vládu, ale taky i veřejně o tom chci mluvit a v médiích, že si myslím, že Česká republika by neměla dávat peníze jenom na zpravodajské služby třeba. Jo? To celkem projde. Zpravodajské služby, každý to chápe, máme ty foreign fighters a musíme je hledat i u nás, takže se najednou klidně projde miliarda na zpravodajské služby nebo na posílení armády, teďka prošly peníze. A mně připadá, že stejně tak, že například, aby i v rozvojové pomoci jsme měli důstojnou pozici z hlediska jejího rozsahu. A tady bych tu vaši kritiku rád přijal teda dokonce. Kdybyste jich řekla, tak bych ji přivítal, protože bych ji chápal jako pomoc pro to, abychom bojovali za to, aby byla vyšší v příštích rozpočtech. Prostě přihlásit se více k tomu, že chceme předcházet tomu, čeho jsme svědky na severu Afriky. Ale u té humanitární pomoci si skutečně myslím, protože já nevím, z jakých čísel vycházíte, ale na Ukrajinu vláda schválila 50 milionů, teďka se chystáme schválit další. Víte, že tady děláme celou řadu programů o to, že tady zveme děti. Já předkládám další materiály humanitární pomoci pro východní Ukrajinu, o který mě premiér požádal a já přesvědčen jsem, že ve vládě to projde. Čiže já si myslím, že bych vám dal poměrně dlouhý seznam věcí, které děláme v Sýrii. Já jsem byl v Amánu v nemocnici, kde naši chirurgové operují malé syrské děti se srdečními vadami a to bych vám přál všem vidět, protože to je opravdu, já to nechci nějak emočně, ale jako je to opravdu neuvěřitelné, ty děti by často nežily z těch syrských uprchlických táborů. A ti chirurgové jsou tam, on tam zoperuje desítky dětí. Ty matky muslimské vám děkují za to, že jste jí zachránil dceru. A jsou to peníze, které my na to dáme, jako a ti chirurgové, my to chceme dokonce posílit. Tady uvažujeme o tom, že pošleme své lékaře také do Erbílu. A mně to připadá, vzhledem k tomu, že to předkládám, že to je poměrně dost velká řada věcí a vláda proto má pochopení a myslím si, že ten rozsah odpovídá. Ono to může být vždycky víc, ale myslím si, že tady je to důstojné. Ale opakuji, v případě rozvoje pomoci, tam si myslím, že bychom měli přidat a já se o to budu snažit a cítím to jako svůj osobní úkol a takový závazek. Tedy si dávám tady před váma všema, si dávám závazek zvýšit rozvojovou pomoc, předcházet těm krizím. Pane ministře, na další otázku už bohužel není čas. Aha, ano. Já se možná pokusím dát do éteru ještě. Opravdu jeden. Není, já ještě mám pocit, že by televize mohla ještě počkat chvilku. No dobře, ano. Ne, to myslím. Já se pokusím ještě jeden závazek. My bychom byli moc rádi, protože vás na půdě Vysoké školy ekonomické práce vždy rádi uvidíme, kdyby se z těchto debat stala určitá tradice a ministr zahraničních věcí mohl o tom, co se za uplynulý rok podařilo a co chystá do budoucna, hovořit na půdě této vysoké školy pravidelně. Já jsem vám říkal, že máte počkat s tou pozvánkou podle toho, jestli tady rozuteče nebo ne. Jako, tak vzhledem k tomu, že tady zůstalo poměrně zůstali tady studenti, že jo? Takže to vypadá, já bych někam nerad chodil. Jako, a tady to vypadá, že jste poslouchali a že jste, a já bych příště mohl dávat větší prostor těm otázkám, abych nemluvil, to si vemu takový jako, ale jinak, pokud teda vy zase přijdete, tak já bych teda přišel, teda, ano. Ha ha ha.